jdu pušnout hranici 40 000 poárků v Brawl Stars. No a pokud se ti dnešní video bude líbit, tak samozřejmě hoď like, také odběr se do dneškem třetí do růže a nedáši videjka a pešeného zdržování, jdeme na dnešní video. Takže už jsme tady, jdeme rovnou do Brawl Stars, kde teda to nebude až tak jednoduchý, nebudu pušovat samozřejmě kytas, se kterým by to bylo úplně fríčko. No uděláme to stejně jak byl třeba minulý rok, což je hustý, že za tenhle rok jsem zvládl vypušovat 12 000 poárků a minulý rok jsem zvládl až 30 000 poárků. No prostě udělám to, co bylo minulý rok a budu moc pušovat s Brawler, který má nejvyšší poárky rank. Což u mě teď Pearl, na který má momentálně chvíli 26. rank a Silver 2. Jo, kde mám 6250 coinů, tak why not prostě nevzít, jo. A ten si teď selekneme a s ním teď musím pušnout těch 40 000 poárků. To nebude až tak dokonalé, takže se zrovna se to na těch vysokých poárkách zvládnu. U 20 poárků potřebuje aspoň dvě víry, takže se zrovna jak to bude. No pojďme zapnout sloušenek a zkusit si, jestli se mi to povede co nejdříve, protože kámo, tady ta hranice bude vážně velká. A ještě teďko je novinka, že za každých 10 000 poárků v trofej roadu je legendární stardom, takže jakože uvidíme, jestli se otevřu, protože nevím, jestli se mi chce jako vybírat všechny ty kredity. No ale pojďme teda dory, protože kámo, tady se musím fakt jako soustředit. Asi zrovna se to nebude až tak velký fil a nevyminusuju to si toho Perla. To se mi hodněkrát třeba stávalo s Leonem, na který jsem měl třeba 25. rank. Do nedávna. Pro mě teď jenom úkol, že abych jakože zabil tady více lidí a hlavně abych se nabil tady tu dolní věc, která je jako ještě pomalejší než mimo minule. Já jsem dal na Pearl vysoký rank jenom z toho důvodu, že v jednu dobu byl mega moc OP jako třeba dnešní kity, jo. Tady doufám, že v showdownku tady tohle nebude. Jenom jediný, co tady vidím, tak jsou tady sami týmy, jo. To moc nechci, jo. Tak jo, já tady začnu taky týmovat, sorry, kámo. 26. rank není až tak jednoduchý, jo. Mám aspoň maximální střelu, takže jakože oni dávají dislike, jo, no, tak on mě asi nebude rád. Sami Mikové, ne! Jakože Mikové tady by bylo taky hodně OP, ale samozřejmě já si tady to nechci dát. Jednoduché tady to pušováníčko a chci, aby to jsem vážně takový, že se snažil. A ok, tak kámo, tak tady to bude hodně složitý. A už je tady 9 lidí a tak málo místa, kámo. Já bych jenom jednoho člověka zradil a už si myslím, že by šli šiní na mě. Kámo, co já stanu, ty jo. Já tady ale oni ještě dávají damage, ty jo, kámo, on se tady nikoho zradil, ty jo. Krása, nebo já jsem netrefil, ne, já mám málo životu. O kámo, co já stanu, ty se tím strašný noob. Ok, kámo, dobře, já zabil aspoň bull, kámo, ten se aspoň odstaral tady těm týmerských zraditelů. Si jenom trošičku bojím, že až se budeme nastřelit, tak kámo, tak to bude totální bitka, ty jo. To pak jako nebyl dobrý nápad, jako pušovat na tamhle mapě, ty jo. Docela se bojím, jo, ok, kámo. Tak to je docela špatný, no. Jak si dávají smutné emoty, ty jo. Já taky nemám špatný emot, protože se docela jako bojím. Ten na středu na 100% bude někde bull, kámo, ten bude totálně drtit, ty jo. Jdeme tam na střed, kámo. Já se docela bojím, ty jo. Už tady začal OK bull. Šel první na toho člověka, kámo, já dám aspoň tady tohle, kámo. Pojďme na ultinu, ne, pojďme. Ne, já jsem nedal pár životů. To si ze mě děláš srandu, ale OK, nevadí. Stejně tam mám čtvrté místo, plus 4 parky a k tomu ještě win streak, který jsem vzal s kitem jako takovou menší taktiku. Takže to v podstatě celkem plus 8 parků, jako kdybych jsme vzali jako druhé místo, což za mě hodně dobrá výhoda. Takže doufám, že tohle nebude jako poslední ráno, který se bude dařit a jako známe další hry s výhrama. Takže jsem úplně v další hře, kdy se potřebuji nafarmit co nejvíce čestíček, kámo. Mě bude auto operal, že na začátku fakt jako dávám malý damage, ty ostatní tímhle barem. A možná bude český yes, kámo, kámo. Doufám, že mi to nikde vezme, protože kámo, já tady budu totální česko. Já ráno tady v téhle hře budu mít strašně šestek, ty jo. Yes, kámo, momentálně chvíli mám 5 pavrů, ty jo, to je jako dobrá výhoda. OK, už se tam blíží tady cash a už je 5 lidí a tak málo místa zase opět. Já doufám, že tady nikdo nebude, kámo, tady v té části, dobře, že nikdo tady není. Už tady budu na střed, kámo, mám tady tyhle každý jako zabraný a pozor, ještě ona o mě ví, takže kámo, to je docela jako nevýhoda. OK, teď už začíná se bojovat, kámo, já se nám jo, dobře, Miko, jde sem. Já jsem, že teďko očí sem, já na něho potom vystřelím totální gadget. Jo, kámo, jdeme dát krásný gadget, ne, ona utekla, ha. Kámo, dobře, tak to docela jako nevýhoda. Já jsem tam vystřelil, kámo, na tu šelinku, která jde teďko na Mika. A já pozor, na něj ještě jde tady krásně, ty jo, krásně budu, já jsem na něj dal krásný gadget. Tak doufám, že ještě do tání se vytří. Yes, kámo, Miko zabil. A teď bude na mě, no, to není výhoda, to není moc dobrý. Kámo, já se hlavně potřebuji nabít ten bar, ty jo, dobře. Teď oni tady se kempí, ty jo. Ne, kámo, ne, Miko, kámo, nech mě. OK, dobře. Tak jsem byl samozřejmě první člověk, který ho musel zabít, ale bude to třetí místo a plus 5 poárků win streak, kámo. Což je celkem už 18 poárků, takže už mě zbývá posledních asi myslím 5 poárků, takže doufám, že teďko na poslední hru to zvládneme. To by bylo jako divný, kdybych vážně na těchto vysokých poárkách zvládlo to jako na 3 pokusy reálně. A samozřejmě to nechci zakřiknout, kámo, já už vidím, že reálně tady budou těžší lidé, protože už to teďko bude na 26. ranku, kde jsem se jako dlouho už nedostal. A já už se fakt jako bojím, co tady bude, kámo. Tady už budou totální týmersky a hlavně pro mě je důležité, aby se nabral co nejvíce čestek, takže hlavně nesmím tady na ten střed, protože tady budou totální najetáci jako bulové. A tady je Edgar, kámo, no ne. Já si myslím, že mi asi vzal tady ten nahoře ty česky. Jo, vzal je, ale já chápu. No dobře, to jsem se nevýhodně, no, teď na mě skočí to, ale v tom keříku je. Tady je šelinka, kámo, já se začnu týmat, kámo, já jsem stranu, tak chci s tebou týmat, no, kámo, ne. Tady Miko zase klasika, ty jo, Mika tady potkávám furt. A hlavně má nevýhodu, že prostě on může obrátit všechno, jako každou hru, ty jo. No, teď se váží zdravě, koho to jako vytlačí a bude třeba zabít, no. Tady je ta stu, kámo, on má jenom nulo pavru, ty jo, to tady jako nemůžeš být, ty jo. Ty nemůžeš být tady teleparty, ty jo, kámo, já ti
zabiju aspoň, kámo. Okej, docela jsi se jako zachránil, ale kámo, já ti chci dorazit, jo. Jest, kámo, Miko tě aspoň dorazit, jo. Nice, nice, že skočí na zpátek, ty jo. Miko je fakt jako hnusárna, ty jo, jako můžu říct rovnou. Okej, dobře, teď ho zabil aspoň šelinka, ty jo, nice. Už jsem za to spokojený, už máme 4 poárky, takže už bychom měli jít 40 000 poárků. Já potřebuji ještě dát více poárků, ty jo. Pozor, jdeme zabít aspoň to Edgara, kámo. Nebude se mnou týmovat. Jest, kámo, aspoň mám pod kontrolou tady tohle, jest, kámo, mám už 4 pavry. Teď už se tady musím schovat teďko na střed, protože kámo, tady už jako mám docela málo místa. Já jsem, že to bude někde najít, ty jo. Tady Miko, ty má jeden pavry, ale 4, tady bude někde půl, ty jo. Okej, teď už na ně jde, teďko na Mika, no, stopro. Já budu tady ten třetí člověk, který teďko na ně půjde, ty jo. Jen jsem zrovna, se spolu týmuju a jakože jako možná se Miko tady schová, okej, on najde na mě. To si já se nový spolu týmujou, aha. To si děláš srandu, no, tak to, on se ještě zapl Hyper Charge, no, bude, pojďme zapnout tady, ne. Oni se spolu spikli, to si děláš srandu. Dobře, samozřejmě moje klasika, ale máme tu tady plus 6 poárků, dokonce se ještě vrátil 26. rank na 800 poárkách. A já si myslím, že jsem spokojený, po jednom roce pušování 12 000 poárků jsem zvládl reálně. Jsem momentálně oficiálně zvládl 40 000 poárků, nice, kámo. Tak kámo, takové totální nezlý, že konečně tady mám nový jako číslo. Je docela škoda, že není jako nové logo toho Trophy Roadu, ale kámo, konečně odemkli legendární Stardop. Myslím, že to už jako moje logo, to už je asi poslední, co tady bude. Tady nevidím vůbec, kde by se změnil. Jenom tady poslední za 50 000 poárků, takže pokud bych zase za tenhle rok pušnul 10 000 poárků, tak reálně příští rok už budu mít 50 000 poárků, kámo. Což bude hodně divný pocit, že třeba dokončím celý ten Trophy Road. No a teď jako nevím, jestli si mám vybrat tady ty kredity, jestli se je nemám nechat na nějaký těžší časy, ale kámo, víte co? Já se chci užít těch legendárních Stardop, takže já se beru už tady ty věci. Kámo, zase power cupy, kámo, to je strašně zlovavý, ty jo. Dobře, dobře, máme 300 coinů, máme tady dalších 50 kreditů. Teď máme mastery, ze kterých to taky můžu vybrat, jo. Ale aspoň se mi bude o to zase a jsme upgradeovat jenom za mě jako docela blbost, že Brupa dává strašně moc těch věcí. A reálně Trophy Road dává jenom 80 power cubů, to je strašně jako totální blbost. Ale kámo, vybrali jsme si tady všechny ty věci. Ale máme tady poslední věc, což je momentálně chodí legendární startup za 40 000 poárků, ze kterého doufám, že něco dobrého pane, takže se nové rozkydnu, kámo. A legendární startup, takže vážně se zrovna jistě nové něco dobrýho. 3, 2, 1. Teď kámo otevírám a je tam OK stavoverka na Willowa. Teda dělá, že budu mít asi 25% rychlejšího člověka, kterého budu právě ovládat. Takže se zrovna, jestli to někdy využiju, protože Willowa jsem hodně dlouho nehrál. Takže když už jsem na něho dostal aspoň krásně stavoverku, do té lucky bylo se teda použil, že to bude, jako bude dávat nějaký damage, tak si jdeme jako zkusit, kámo. Zapínám slušenky a doufám, že se mi tady v téhle hře bude dařit s tou novou stavoverkou. Jako myslím si, že tady v téhle mapě je Willow hodně dokonalý, protože kámo tady mám hodně zdí. Jinak pokud se ptáte, proč mám tady krásně tenhle skin, je to z toho budu, že mi padl se z legendárního Stardopu a jako za mě to je hodně hezký, já jsem si ho přál, ale jako že nikdy jsem si ho nechtěl moc kupovat za gamy. To je za mě jako hodně hezký, tyjo, hodně hezký skin. Se zdravě, se jako budu docela OP, kámo, aspoň to vystřelíme někoho tady přes díky, kámo, let's go, pojďme ještě tady někoho bitku. Já jsem dával takhle dva dimiči, tyjo. Zároveň s kámo, tady ještě zabil, kámo, let's go, já jsem nevěděl, že tady bude, kámo, on se ještě chce týmovat, já se nadu. Já nechci týmovat, kámo, běž ode mě, tyjo, nice, kámo, dal jsem mu další poison, doufám, že aspoň stýpneš. To zároveň vydal toho Willow a že vážně to je zdlouhavý, tyjo, tady ten dimič. Jste jako blízko toho poisonu, takže si myslím, že tady jako, že můžu ovládat, tyjo, ne, já jsem to myslel, si až stranu. Samozřejmě klasika, já jsem pak zapomněl na to, že jsem fakt jako totální levák tady na tuhle, ale počkej, počkej, na mě tady jde bou. Ne, dobře, no mám a už ho tu tyjo. Už jsem si myslel, že jsem se zkazil, mám ten jako win streak. Ale pojďte někdo tady k tomu kvouzníku, jako já bych to krásně zabil někoho. Jo, už se blíží tady ten keř, tady ten keříku, což jako moc není moc dobrý jako nápad. Pozor, někdo bude v keříku, kámo, let's go, let's go. Já ale teď zapnu gadget a můžu aspoň dávat jako rovnou damage celý. Je skámo, dá se mu je skámo 2000, to je si až stranu. Je skámo další damage, pojďme dorazit, a potřebuji nějaký kill a je skámo aspoň poison, můj kamarád, protože kámo Willow je hodně tyjo, takhle je jako poisonovský, ale počkej, dáme aspoň ultinu. Ne, co to nedal? To si se mě děláš srandu. OK, dobře, dobře. Teď to je čtvrté místo, dokonce tady máme 8 win streaků. Jako docela jsem překvapený na to, že jsem dal 26. rank a furt jsem si jako pušoval ten win streak. A myslím, že jako za mě jako starverka docela fajn. I tak si myslím, že asi bude lepší tady ta druhá starverka. Já nevím, co dělá, ale jo, to je pro dnešní video všechno. Pokud dnešní video bylo, bude nás like, tak jeho dobrý sluníčkem, který ti nedodržuje na další videa. A jo, nic krásně a u dalšího videjka, brousa zvedá, čus.